Milost vám a pokoj od Boha Otce i Pána našeho Ježíše Krista. Amen. Drazí bratři, milé sestry, pro dnešní rozmýšlení je určen text z Evangelia, z epištoly Jakubovi ze 3. kapitoly a budu číst od 1. po 12. verš. List Jakubův, 3. kapitola, od 1. po 12. verš. Nechtějte všichni učit druhé, moji bratři. Vždyť víte, že my, kteří učíme, budeme souzeni s větší přísností. Všichni přece mnoho chybujeme. Kdo nechybuje slovem, je dokonalý muž a dovede držet na uzdě celé své tělo. Dáváme-li koňům do huby udidlo, aby nás poslouchali, můžeme tak řídit celé jejich tělo. Nebo si představte lodi. Jsou tak velké a jsou hnány prudkými větry, ale malé kormidlo je řídí, kamkoliv kormidelník chce. Tak i jazyk je malý úd, ale může se chlubit velkými věcmi. Považte, jak malý oheň může zapálit veliký les. I jazyk je oheň. Je to svět zla mezi našimi údy, poskvrňuje celé tělo a ničí celý náš život, sám podpalován pekelným plamenem. Všechny druhy zvířat, i ptáků, plazů, i mořských živočichů, mohou být a jsou kroceny člověkem, ale jazyk neumí skrotit nikdo z lidí. Je to zlo, které si nedá pokoj, plné smrtonosného jedu. Jím chválíme Pána a Otce, jím však také proklínáme lidi, kteří byli stvořeni k Boží podobě. Z týchž úst vychází žehnání i proklínání. Tak tomu být nemá, bratři moji. Což pramen z téhož zřídla vydává vodu sladkou i hořkou? Což může, bratři, fíkovník nést olivy nebo réva fíky? Právě tak nemůže slaný pramen dávat sladkou vodu. Drahý nebeský Otče, děkujeme ti za tvoje slovo, které nám dáváš, které nás znovu upozorňuje na naši dvojakost, na naši hříšnost, slabost. A tak tě prosíme, abychom dokázali se zařídit podle tvého slova, abychom dokázali krotit i ten svůj jazyk. Děkujeme ti za to. Amen. Bratři a sestry, jel jsem teďka ve čtvrtek vlakem, takovou trošku delší trasu a ten vlak byl dost plný a v průběhu té cesty si tam kolem mě posedala skupinka studentů. Ti studenti jeli z vysoké školy domů na víkend. Oni tam nejdřív byli tam na představku toho vagónu, kde trošku asi popíjeli, protože jim tam cinkali nějaké lahve a potom je průvodčí, že se ten vagon malinko vypráznil na jedné zastávce, tak je tam průvodčí poslala dovnitř, ať si sednou tam do toho vozu. A tak si posedali tam kolem mě a bylo to zajímavé sledovat jejich hovory. Naproti mě si sedla taková velmi krásná dívenka, taková křehká blondýnka, taková prakticky kandidátka na mis. Z fleku by mohla dělat nějakou mis nebo něco podobného. Prostě velmi krásná dívka. A tak ta krása trvala chvilku. Ta krása její trvala do chvíle, než otevřela pusu. Ten slovník, který se linul z jejich úst, to by se i dlouholetý zkušený horník červenal. Taková slova zaznívala z těchto něžných, by se dalo říci, úst. Rázem ta její krása pohasla a rázem jsem si říkal, panečku, co to je? Jak je tohle to možné? Pán Bůh jí dal takový vzácný dar a ona ho takovým způsobem zničí. Je fakt, že zřejmě měla něco málo promile v sobě a že tam měla kolem sebe ty své spolužáky, ale neřekl bych, že to je přímo omluva.
Jazyk. Jak zrádný může být někdy. Jak může zkazit celý dojem z člověka. A jak potřebujeme reformovat svůj jazyk. My si dnes připomínáme reformaci, tohle to je jedna z největších potřeb, kterou máme. Potřebujeme ovládnout nějak svůj jazyk. Ovládnout jazyk to neznamená naučit se anglicky nebo nějaký jiný jazyk. O čem mluví apoštol Jakub? On mluví o jiném ovládnutí jazyka. To není učení se cizího jazyka, ale ovládání toho svého, toho malého svalu v našich ústech. Boží slovo mluví na spoustě míst o jazyku, o tom, jaký má význam, nebo co Pán Bůh má rád na našem jazyku, či co nemá rád. Já si dovolím 4 texty zacitovat. Hodně toho je v knize Přísloví, v různých prorocích a tak dále. A tak zkusím tedy z knihy Přísloví ze 6. kapitoly verš 16. až 19. Těchto 6 věcí Hospodin nenávidí a 7. je mu ohavností. Přezíravé oči, zrádný jazyk, ruce, které prolévají nevinnou krev, srdce osnující ničemné plány, nohy rychle spěchající za zlem. Křivý svědek, který šíří lži, a ten, kdo vyvolává mezi bratry sváry. Zase je tam zmíněn ten jazyk jako zdroj sváru, jako zdroj zla. V téže knize, v 10. kapitole knihy Přísloví, verš 31. a 32. Ústa spravedlivého plodí moudrost, kdežto jazyk proradný bude vyťat. Rty spravedlivého vědí, v čem má Bůh zalíbení, kdežto ústa svévolníků znají jen proradnost. A něco málo také z Nového zákona, z epištoly Římanům, ze 3. kapitoly, verš 10. až 18. Jak je psáno, nikdo není spravedlivý, není ani jeden. Nikdo není rozumný, není kdo by hledal Boha. Všichni se odchýlili, všichni propadli zvrácenosti, není kdo by činil dobro, není ani jeden. Hrob otevřený je jejich hrdlo, svým jazykem mluví jen lest. Hadí jed skrývají ve rtech. Jejich ústa jsou samá kletba a hořkost, jejich nohy spěchají prolévat krev. Zhouba a bída je na jejich cestách, nepoznali cestu pokoje a úctu před Bohem nemají. A ještě jeden text, už jenom jeden veršík, z 1. Petrovi, 3. kapitola, 10. verš. Chceš-li milovat život a vidět dobré dny, zdržuj jazyk od zlého a rty od lstivých slov. Tolik jen několik málo citátů o jazyce, o ústech, o tom, co všechno tyto orgány můžou působit. Ale asi nejkomplexnější text o tom píše právě Jakub. Možná si vzpomenete, že už v 1. kapitole jsme četli v tom 26. verši, domnívá-li se, kdo že je zbožný a přitom nedrží na úzdě svůj jazyk, klame tím sám sebe a jeho zbožnost je marná. To je docela tvrdý výrok, který tam Jakub píše. A úvod té 3. kapitoly, nebo celá její první polovina, vlastně hovoří o prakticky tom též. Jaký dokáže být jazyk? A tak se podívejme na to, jakými příměry apoštol Jakub ten jazyk popisuje. V tom 3. verši je napsáno, dáváme-li koňům do huby udidlo, aby nás poslouchali, můžeme tak řídit celé jejich tělo. Nevím, kdo z vás jezdívá na koni nebo má doma koně. Udidlo je taková železná tyčinka, která se skládá mezi přední zuby a zadní zuby koně. On tam má takovou pauzu mezizubní, která je taková ideální, že se to tam vloží. K tomu je připevněna ta kožená úzda a tou úzdou se to udidlo řídí. Vlastně se natáčí ta hlava koně tam, kde ten jezdec chce, aby ten kůň jel. Je to vlastně určitý způsob volantu koňského, když to tak vezmeme, nebo řídítek.
Dá se jim ovládat celé tělo koně. Jazyk je také někdy takovým udidlem. Jazyk je takovým velkým nástrojem rétoriky. Nevím, kdo z vás se zajímá o rétoriku, o tu nauku, o tom, jak mluvit, jak promlouvat k druhým lidem, ale rétorika je úžasný nástroj k manipulaci s lidmi. Dokonce i celými zástupy lidí, dokonce i celými národy. Takovými mistry v ovládání tohoto udidla byli například Adolf Hitler a Josef Goebbels. Vy, kteří znáte historii vlastně ještě před druhou světovou válkou a při druhé světové válce, anebo vy, kteří jste viděli v nějakých dokumentech nějakou část promluvy Adolfa Hitlera či Josefa Goebbelse, tak asi jste si uvědomili, že tito lidé dokázali svým jazykem svést celý ohromný německý národ, a nejen německý, i další lidi. Když začali mluvit, tak celý národ byl jako očarovaný. Ti lidé byli za ně ochotní dát život, protože oni tak mistrně ovládali to udidlo toho svého jazyka a tím vlastně celý ten národ. Jazyk má ohromnou moc. Je nesmírně nebezpečný, ale může být i nesmírně prospěšný. Ale dá se zneužít a zdá se zneužít záměrně, jako to bylo v případě těchto třeba dvou lidí. Ale takových bychom našli mnoho, různých diktátorů a podobně. Obvykle mají velmi dobře vycvičenou rétoriku, vycvičený jazyk. A dokážou přesvědčit druhé i o tom, co naprosto není pravda. Dokážou je ovládat tímto jazykem. Další příměr, který tady apoštol Jakub zmiňuje, je ve 4. verši. Nebo si představte lodi, jsou tak velké a jsou hnány prudkými větry, ale malé kormidlo je řídí, kamkoliv kormidelník chce. Lodě. Kormidlo lodi. Připomněl se mi znovu příběh z druhé světové války o jedné německé bitevní lodi. Já ji tady mám na obrázku. Ta bitevní loď se jmenovala Bismarck. Byla to nejmodernější bitevní loď té doby, kterou Němci spustili na vodu krátce před těmi událostmi, o kterých budeme hovořit. Ta bitevní loď měla za úkol ničit konvoje, které dovážely zásoby do Anglie, tehdy ve válečném stavu s Německem, aby vlastně zabránili zásobování tohoto ostrova všemi potřebnými věcmi, tak tato loď na to byla úplně skvělá. Ona by sama dokázala potopit prakticky celý konvoj. A Britové a spojenci si toho byli samozřejmě vědomi. A tak když se dověděli, že ta loď vyplula, tak udělali všechno pro to, aby ji dohonili a aby ji nějakým způsobem zničili. Jenomže ona kromě obrovské výzbroje měla také dobrou rychlost, takže jim perfektně unikala. Aby ti tak trošku poškodili v jedné bitvě, tak ona vlastně odplouvala do přístavu ve Francii, aby se tam nechala opravit a oni neměli šanci ji dohnat. Jediná šance byla, že měli letadlovou loď a na ní takové staré dvouplošníky. Tady je ten dvouplošník nakreslený, jmenoval se Swordfish, to letadlo, neboli Mečoun. A tyhle ty letadla nesly torpéda a podařilo se jim naprostým zázrakem, protože je to velmi málo pravděpodobné, trefit kormidla té lodi, toho Bismarcka. Ona měla dvě kormidla a oni se trefili přímo do nich tím torpédem a ta kormidla se té lodi zablokovala v té vychýlené poloze, protože zrovna nějak měnila směr. A tak začala plout neustále dokola. Už se nikdy nedostala do toho francouzského přístavu. Stačil jeden zásah do kormidel a ta loď stále plula do kolečka. Do té doby, než ji dohonila celá ta obrovská flotila britsko-americká a než tu loď rozstříleli na hadry a ona se potopila. Stačil jeden zásah do kormidla. Takové malé součástky, je to jedna tisícina vlastně té lodi, to kormidlo. A přesto jeden zásah do kormidla dokáže
takovouto zhoubu. Když tento malý kousek kovu vypověděl službu, způsobil smrt zhruba 2000 lidí, těch německých námořníků. Náš jazyk také někdy může takto selhat pod nátlakem, pod tlakem našeho okolí. A to mi připomněla právě ta situace v tom vlaku ve čtvrtek. Ta dívčina prostě hovořila tak, jako ti její spolužáci. Řekl bych, že možná ještě trošku hůř, protože od ostatních jsem ta slova nezaslechl. Někdy nátlak našeho okolí může způsobit, že ten náš jazyk se změní. A změní se k horšímu. Někdy pod nátlakem řekneme něco, co se druhým nelíbí nebo co druhým ublíží. Mnozí pod nátlakem například podepsali a veřejně to deklarovali antichartu a tak dále a tak dále. To jsou různé události, které někdy pod tlakem děláme nebo řekneme a mají tragické důsledky. Takže už jsme hovořili o záměrném zneužití jazyka, o selhání pod nátlakem. A pak tam máme další verše, 5. a 6. Tak i jazyk je malý út, ale může se chlubit velkými věcmi. Považte, jak malý oheň může zapálit veliký les. I jazyk je oheň. Je to svět zla mezi našimi údy, poskvrňuje celé tělo a ničí celý náš život, sám podpalován pekelným plamenem. Tady je jazyk připodobněn k ohni. Já jsem v jednom kázání slyšel jeden zvláštní příklad. Bylo to roku 2005, kdy v jižní Patagonii, to je úplně na jihu Jižní Ameriky, dělal určité vědecké výzkumy vědec jménem Jiří Šmiták. Byl to člověk, který se zabýval tropickými a i jinými pralesy a různými stromy, dendrolog a tak dále. A on tam v tom pralese zkoumal ty stromy a stalo se mu, že si na takovém tom malém plynovém vařiči zapaloval plamínek, aby si ohřál nějaké jídlo. Zapálil ten vařič, otočil se někam k nějakému batohu, aby si vybral nějakou možná tu konzervu a podobně. A ten vařič se nějakým nedopatřením převrátil, zapálil trávu, která byla kolem něho, od té trávy chytl les a vlastně ten prales celý patagonský lehl plamenem. Zapálil požár v tom národním parku, to patří do Chile, a bylo zničeno 5000 hektarů toho lesa. 5000 hektarů. Říká se, že jenom hašení toho požáru stálo přes $60 milionů. Jenom hašení, protože tam lítala letadla, vrtulníky a tak dále, hasili přes $60 milionů jenom hašení. A stačila chvilka nepozornosti, chvilka zanedbání toho vařiče. On neudělal nic špatně, on tam nerozdělával oheň, což bylo zakázáno, jako by nějaký táborák. Jenom plynový vařič. Někdy stačí chvilka nepozornosti nebo neopatrnosti a může dojít k velkým škodám. A to může udělat i lidský jazyk. Chvilka nepozornosti, neopatrnosti, nevhodně volené slovo může druhého člověka zranit. Ale co se s tím dá dělat? Čteme-li Jakuba dále, tak pravděpodobně propadneme depresi, protože v tom 7. a 8. verši je napsáno, všechny druhy zvířat i ptáků, plazů i mořských živočichů mohou být a jsou kroceny člověkem, ale jazyk neumí skrotit nikdo z lidí. Je to zlo, které si nedá pokoj, plné smrtonosného jedu. A my jsme toho často nejen svědky, ale i přímými účastníky. Že svým jazykem způsobíme něco zlého. Nedomyšlený vtip, špatně pochopená věta či slova. Byl jsem nedávno svědkem jednoho takového rozhovoru, kdy manžel říkal své manželce, ty jsi v poslední době tak zkrásněla, tobě to tak sluší. Jo? Krásná slova. A
ona se normálně málem urazila. Cože? Takže já jsem předtím nebyla hezká? Když jsem se o tom zmínil ještě před jinýma sestrama, tak oni jí dali za pravdu, že by tomu rozuměli stejně. Tak to ženy někdy vnímají dobře myšlená slova nebo velmi pozitivně myšlená slova svých manželů. On to mínil jako lichotku, jako povzbuzení, jako něco krásného. Ty jsi tak zkrásněla v poslední době. Jo, to je nádhera přece, ne? A ona, co, to jsem předtím nebyla hezká? Špatně pochopené slovo, nebo možná to, že skutečně ženy mají jiné myšlení než muži, jinak uvažují. A mu řekla, tak to ti teda pěkně děkuju za takovou lichotku. Ona, ta komunikace v manželství je někdy skutečně velmi ošemetná. Takže my muži někdy musíme také velmi vážit slova, když chceme nějak zalichotit té svojí polovičce. Někdy stačí málo, úplná drobnost. Nebyl to záměr ublížit, nebyl to záměr ovládnout, ale prostě jenom špatně pochopené slovo. Ale všechny tyto důsledky činnosti našeho jazyka můžou být a jsou viditelné nejen v našem okolí, ale někdy i u nás. Někteří lidé mají přímo záměr ublížit někomu druhému. Někteří chtějí ovládnout toho druhého, třeba být zvoleni do nějaké funkce a tak dále a tak dále. A mně se v této souvislosti připomíná píseň Spiritual Quintetu, kterou někdy zpíváme se švagrem a máme ji velmi rádi, a ona se jmenuje Žízeň. Začíná slovy, když kapky deště buší na rozpálenou zem, já toužím celou duší dát živou vodu všem. A tam v tom jednom verši, v jedné slovce je napsáno, vždyť z moře lží a frází se voda nedá pít. Jestliže žijeme ve světě plném lží a frází, věd, které vypouštíme z úst, aniž bychom by jim dávali nějaký význam, tak je to vlastně nepitelné, je to nepoživatelné, takovýto život. V tom 8. verši tedy je takové to trpké hodnocení, že jazyk neumí skrotit nikdo z lidí, ale pak tam je verš 10. až 12. Z týchž úst vychází žehnání i proklínání. Tak tomu být nemá, bratři moji, což pramen z téhož zřídla vydává vodu sladkou i hořkou. Což může, bratři, fíkovník nést olivy nebo réva fíky, právě tak nemůže slaný pramen dávat sladkou vodu. Čteme tam o jakési rozdvojenosti, vnitřní rozpolcenosti i nás, křesťanů. A co je důsledkem této rozdvojenosti? Především naše nedůvěryhodnost. Kdo bude věřit člověku, který jednou řekne to a pak to popře? Například, že nedá abolici nějakému svému kamarádovi a potom pár let potom mu ji nabízí. Nedůvěryhodnost takového rozdvojence. Ale neplatí to i o nás? Neplatí to i o křesťanech? My se jedněmi ústy modlíme i pomlouváme druhé. Jedněmi ústy zpíváme chvály i vynášíme nemilosrdné soudy nad druhými lidmi. Jsme jako studna se zkaženou vodou. Kdo by takové studně důvěřoval? Kdybyste měli u domu studnu, ze které byste čerpali vodu a najednou vám z té vody začalo být špatně, začali byste trpět všelijakými zažívacími obtížemi, pak byste si nechali udělat rozbor a oni by vám řekli, no máte tam tolik a tolik všelijakých bakterií, ta voda není pitná. Kdo by dále důvěřoval takovéto studni? Co se s tím dá udělat? Jedině vyčistit. A to potřebujeme i my. A potřebujeme to pravidelně. Potřebujeme očištění skrze Pána Ježíše Krista. Tak jak jsme to prožívali před chvílí při zpovědi a večeři Páně.
Potřebujeme obnovení skrze Pána Ježíše Krista. Potřebujeme proměnění skrze Pána Ježíše Krista. Před chvílí jsme zpívali tu píseň Sám víš, jak mračna stemněla, a tam v tom refrénu je: dej milost nám a odpust nám, sám obnov nás a probuď církev svou. Ať pravda tvá vždy s milostí nás zaplaví jako nekonečný proud. Ať z našich úst tryská jenom ta živá voda. To je výzva té písně a to je výzva i toho textu, který dnes máme před sebou. Nejsme někdy takovou znečištěnou studnou, tím pramenem, který dává mizernou vodu. Můžeme se obrátit k té jediné firmě, která s tím může něco udělat, a to je firma Pán Ježíš Kristus. Jedině on může z jedovatého zdroje udělat zdroj živé vody. A tak, bratře a sestro, co vychází z tvých úst, když promlouváš? Jsou to věci, které druhého hladí po duši, které léčí, které uzdravují, anebo jsou to věci, které přinášejí zranění, bolest, smutek. Sám s tím nemůžeš nic udělat, sám to asi neskrotíš. Potřebuješ změnit, obnovit, očistit, proměnit skrze Pána Ježíše Krista. To je to jediné řešení, které existuje. A to řešení se ti nabízí i toho dnešního dne. A tak vědomi si toho, že sami svůj jazyk neskrotíme, svěřme ho tomu, který to je schopen a mocen udělat. Dejme ho do služby Pána Ježíše Krista. Amen. Modleme se. Drahý nebeský Otče, vyznáváme, že náš jazyk často ničí a boří, namísto toho, aby budoval, aby uzdravoval, léčil. Prosíme tě, smiluj se nad námi a dej nám ten nový jazyk, dej nám ten jazyk učedníků, který by druhé podepíral slovem. Dej nám jazyk, který bude tobě ke cti a chvále, který se nebude sklánět k pomluvám, k odsuzování druhých, ale bude zdrojem požehnání pro celé naše okolí. Pane, do tvých rukou se s důvěrou klademe a prosíme tě, smiluj se nad námi, očist nás, obnov nás, probuď nás k novému životu víry. Děkujeme ti za to. Amen.